Vážení a milí televizní diváci, ráda bych vás přivítala u 39. vysílání televizního studia Epigon. I dnes máme připraveno mnoho zajímavých informací z Vimperka a okolí. Přeji vám klidné a co nejpříjemnější sledování našeho zpravodajství. Pátek 20. září byl gala večerem zakončen již 12. ročník filmového festivalu o zvířatech a přírodě Naturvision. Festival se konal od 17. do 20. září ve Vimperském městském kulturním středisku. Celkem 13 filmů bylo rozděleno do dvou promítacích bloků. Dopolední bloky byly určeny pro školy nejen z Vimperska, ale i širokého okolí. Odpolední pak byly volně přístupné všem milovníkům krásných filmů o zvířatech a přírodě. Letošní ročník festivalu navštívilo přes 1000 diváků, což svědčí o oblibě tohoto festivalu. Takže letošní 12. ročník filmového festivalu Naturvision se uskutečnil od úterý 17. do pátku 20. září v městském kulturním středisku. Festival byl rozdělen jako již tradičně na dopolední a odpolední promítání. Dopolední promítání bylo určeno pro školy nejen z Vimperska, ale i širokého okolí a odpolední pak pro širokou veřejnost. Jinak, co se týká diváků, letošní 12. ročník mělo možnost navštívit přes 1000 diváků a velice nás také potěšilo, že děti využívaly volné vstupenky, které dostali ke vstupenkám na dopolední promítání a mohli je využít na jakýkoliv odpolední blok. Takže samotné přehlídce filmu ve Vimperku předcházely filmové dny v Bavorském lese ve městě Neuschenau. Tam vlastně proběhla německá část festivalu, kterou navštívil také pan Hajník se Šimonem Blaškem a ti měli za úkol vybrat filmy pro naši část, pro českou část festivalu. To znamená, že během dvou dnů shlédli celkem 30 filmů, ze kterých vybrali 13 sem k nám pro naši přehlídku a těchto 13 filmů měli od 17. do 20. září možnost návštěvníci shlédnout na našem festivalu. Celý festival byl zakončen galavečerem, a to v pátek 20. září. Tímto galavečerem provedl moderátor Roman Anděl a o hudební doprovod se postaralo trio ve složení Pavel Vališ, Martin Vališ a Jan Kopf. Během tohoto galavečera proběhlo několik zajímavých rozhovorů, například s panem Tomsem, který je vlastně zakladatel festivalu a také ředitel německé části festivalu. Dále během galavečera byly vyhlášeny výsledky dětské výtvarné soutěže, to znamená, že 10 nejlepších dětí obdrželo od s rukou vimperského pana starosty ceny a celková vítězka soutěže obdržela cenu od paní Vávrové, která zastupovala sdružení Stanislavy Chumanové. Z 10 dětí, které byly na pódiu oceněny, nakonec zůstaly 3, které se umístily na prvních 3 místech. Takže na prvním místě se umístila Lucie Matejzlová, 12-letá žákyně, která reprezentovala základní uměleckou školu Vimperk. Na druhém místě se umístila Julie Trojanová, která je 9 let a je ze základní školy a mateřské školy Čkyně. A na třetím místě byla Tereza Hermanová, a to je 6-letá žákyně, která reprezentovala základní uměleckou školu Stachy. Jinak celkově bylo do letošního 6. ročníku výtvarné soutěže Máme rádi zvířata zasláno celkem 320 prací. Z těchto prací jich odborná porota vybrala 40, které měly možnost návštěvníci během celého festivalu shlédnout v městském kulturním středisku. A z těchto 40 již bylo vybráno výsledných 10 a tyto děti byly oceněny na galavečeru. V rámci programu galavečera proběhlo také zhodnocení letošního studentského fotografického workshopu a návštěvníci nebo hosté si mohli prohlédnout nejzdařilejší fotografie tohoto workshopu. Na celkový závěr galavečera byl promítnut film Cesty zebřích stát, který na německé části festivalu obdržel cenu za nejlepší kameru.
Takže na závěr bych ráda poděkovala všem spolupracovníkům a všem, kteří se na festivalu podíleli. Především bych chtěla vyzdvihnout pomoc pana Hajníka a jeho týmu, kteří se starali o překlady všech filmů a o tlumočení festivalu. A také bych ráda poděkovala střední škole Wimperk za technické zajištění festivalu. Samozřejmě nesmím také opomenout sponzory a partnery festivalu, bez nichž by se náš 12. ročník určitě uskutečnit nemohl. A tímto bych všechny ráda pozvala na další, tentokrát 13. ročník festivalu, který se uskuteční na podzim příštího roku. Počítám, že v měsíci září jako každoročně. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Wimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Wimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu. Několik let čekání na opravu se lidem v Hraničářské ulici ve Wimperku znovu prodlouží. Firma, která vyhrála výběrové řízení na zhotovitele, totiž po průtazích se zahájením prací a urgencích ze strany města připustila, že akci nezvládne z důvodu nedostatečných kapacit. Městu tak nezbývá, než s firmou jednat o vypovězení uzavřené smlouvy a hledat znovu jinou, která opravu Hraničářské provede. Na téma Hraničářské ulice jsme si povídali se starostou města Bohumilem Petráškem. No, situace v Hraničářské ulici je velkým problémem, protože se nám nepodařilo tuto situaci v letošním roce vyřešit. My jsme tuto akci opravu Hraničářské ulice, po které volali občané, kteří tam žijí, zařadili do investičních akcí letošního roku. V květnu bylo vyhlášeno výběrové řízení, v červnu byla soutěž vysoutěžena a 26. června byla podepsána smlouva se společností Vislistav, která zvítězila v soutěži za nabídkovou cenu řádově 3,5 milionů oproti projektovaným téměř 7 milionům. Podle domluvy společnost 8. července převzala staveniště a přislíbila, že 22. července zahájí práce. Společnost si nechala vytýčit inženýrské sítě, takže jsme předpokládali, že ty práce budou zahájeny. Vzhledem k tomu, že se tam dlouhou dobu nic nedělo, tak jsme si pozvali na jednání na radnici i jednatele společnosti pana Vyslyšela, se kterým jsme jednali přibližně v polovině srpna. A to už jsme tušili, že dojde k problémům, protože pokud by společnost nastoupila už v té polovině srpna, tak by to měla na doraz, aby stihla termín 9.10. ukončit práce. Nabídli jsme společnosti možnost ukončení, případně odstoupení od smlouvy za určitých podmínek. Jednatel společnosti si vzal čas na rozmyšlenou, že nám do několika dnů dá zpátky zprávu. Poslal nám svou nabídku, my jsme ji neakceptovali, vrátili jsme mu nabídku jinou. Takže řádově od 25. srpna společnost Vislistav s městem nekomunikuje. Neodpovídají na maily, nezvedají telefon nikomu ze zaměstnanců městského úřadu a stavbu ani nezahájili. Podle informací, které máme, doposud ani nepožádali o zvláštní užívání komunikace, takže ani ty práce nemohou v nejbližších dnech zahájit. My jsme na radě řešili problém, zda smlouvu vypovědět, anebo zda smlouvu nechat běžet. Nakonec jsme dospěli k závěru, že smlouvu nebudeme hned vypovídat, necháme ji běžet, abychom mohli proti firmě uplatňovat penále za nedodržení termínu dokončení stavby. Já osobně si myslím, že může dojít i k té nejčernější variantě, že společnost Vislistav nejen, že u nás tu stavbu nedokončí, což už je jasné, ale že společnost Vislistav může jít do konkurzu, případně do likvidace a budeme těžko vymáhat i to penále, na které budeme mít nárok, protože podle informací, které se k nám dostaly, tak společnost Vislistav měla problémy s termíny dokončování staveb i v sousedních lokalitách, na Kašperských horách i u Vojenských lesů.
Bohužel zákon o veřejných zakázkách nezná pojem nespolehlivý dodavatel, když to tak řeknu, takže my musíme skutečně se řídit pouze nejnižší nabídkovou cenou a nemáme jinou možnost. I když se mluví o tom, že jsou i jiné možnosti, jako jsou třeba záruční doba nebo smluvní pokuty, tak tyto podmínky u výběrových řízení už jsme si stanovili napevno, protože v minulosti máme zkušenosti, že některé firmy zneužívaly tento institut záruční doby, kdy poskytovali 14-10letou záruku na své stavby a u SROček nebo u fyzických osob, které podnikají, je problém ty takto dlouhé záruky uplatňovat. Proto my máme standardně ve svých smlouvách záruku 60 měsíců, to znamená 5 let na každou stavbu. Abychom se vyhnuli těm problémům, kdy firmy díky záruce, která je nereálná, zvítězí v soutěži a potom tu záruku není možno uplatňovat, protože společnost, firma už pak neexistuje. My samozřejmě jsme ten problém nehodili za hlavu. Máme podanou žádost o dotaci na část ulice pod Homolkou. Pokud uspějeme v této dotaci, což bychom měli vědět do konce letošního roku, minulý týden přišla zpráva, že jsme prošli prvním kolem hodnocení, takže v žádosti o dotace postupujeme do dalšího hodnocení u této ulice, tak bychom chtěli obě dvě tyto ulice realizovat v příštím roce, takže během zimy vypíšeme výběrové řízení na dodavatele a já věřím, že už ten dodavatel, který vyjde ze soutěže, v příštím roce bude seriózní a tu stavbu včas a v potřebné kvalitě zrealizuje. Chci tím říct obyvatelům na Homolce v Hradčácké ulici, že v příštím roce počítáme s realizací této stavby. V letošním roce má odbor investic za úkol ještě opravit ty výtluky, které tam jsou, tak aby komunikace byla bez problémů sízná i přes zimní období. Takže ty výtluky, které tam jsou, ještě v letošním roce opravíme. V pondělí 2. září byl zahájen školní rok také na gymnáziu a střední odborné škole ekonomické ve Vimperku. Největší novinkou, která na žáky čekala, byla změna na postu ředitele školy. Po Evě Piherové převzal tuto funkci Jan Hřta. S novým ředitelem školy jsme si povídali o zahájení školního roku, úspěších školy a rekonstrukcích, které probíhaly ve škole v době letních prázdnin. Na této škole učím vlastně od počátku své učitelské kantorské dráhy. Učím zde něco přes 30 let. No a mým cílem při nástupu do této funkce, ten je jasný. V současné době, kdy na základních školách je ještě poměrně dost málo žáků v 7., 8. a 9. třídách, tak se snažit zvýšit počet žáků na naší škole. No a samozřejmě budu dbát hlavně na kvalitu vyučovacího procesu. Na začátek školního roku do školy celkem nastoupilo něco přes 300 žáků, z toho do prvního ročníku něco přes 50 žáků, 16 do primy a pak máme takovou třídu 1A, kde máme žáky jak gymnázia sportovního, tak také první obchodní akademie. No a pro žáky jsme udělali slavnostní zahájení v úterý 3. září v kině, kde jsem měl takový úvodní proslov ke studentům a slédli kino, filmové představení. Stavební úpravy během letních prázdnin byly velmi bohaté. Udělalo se toho opravdu hodně. Největší úprava se týkala budovy A, hlavní budovy, kde se prováděla výměna celé vodoinstalace, což teda není vidět navenek, ale uvnitř baráku vlastně máme nové trubky. Do budovy A se renovovaly vstupní dveře, vypadají moc hezky. Na budově D se vyměňovaly okna. No a pak některé další drobné úpravy, mezi něž patří samozřejmě i vymalování tříd, nákup některých nových lavic, skříněk do šaten a tak dále. Tak samozřejmě jsme se zamýšleli nad tím, jak vlastní výuku obohatit. To znamená, že kromě těch základních povinností, jak výuky, tak
věcí, které souvisejí se školním vzdělávacím programem, to znamená různé kurzy, lyžařské kurzy sportovně, turistický kurz v Chorvatsku, nebo i studijní vzdělávací týden ve druhém ročníku, tak chceme přinést studentům a žákům další nové impulzy. Počítáme s tím, že bychom chtěli do výuky přivést odborníky z praxe na obchodní akademie, třeba z bankovního sektoru, z účetnictví, z firem, na gymnázium, zase odborníky třeba přes biologii, přes dějepis. Máme rozjetou spolupráci s Národním parkem, s muzeem a s firmou Rohde & Schwarz. Chceme také do výuky jazyků, protože momentálně nemáme jako jazykáře z cizí země, tak chceme obohatit výuku jazyků lidmi, kteří v zahraničí buď působili, nebo přímo ze zahraničí jsou. V německém jazyce chceme využít partnerství s gymnáziem z Valkirchenu. Dále se chceme navázat i na tradici té, že ze školy v předcházejících letech vycházelo množství absolventů, kteří se velmi prosadili ve svých oborech, tak chceme naše studenty a žáky s některými těmito absolventy seznámit. V letošním roce máme přislíbenou účast Ivety Toušlové, určitě ji všichni znají z televize, nebo doktora Klimeše, což je taky známý psycholog celostátně. Dále připravujeme pro žáky školy zájezd do Anglie, týká se žáků vlastně napříč školou, který se bude konat někdy během měsíce dubna. No a rozhodli jsme se, že v daleko větší míře se zaměříme na možnosti, které nabízí sám Vimperk a jeho okolí, a to jak v oblasti třeba dějepisu, biologie, zeměpisu, protože sami vidíme, že ty naši žáci úplně, jak ten Vimperk, tak jeho okolí úplně dobře neznají. Můžeme s potěšením říci, že jsme dosáhli, nebo naši žáci dosáhli opravdu skvělých výsledků. Tak mezi ty největší úspěchy patří účast Jana Vastla na mistrovství světa v Jihoafrické republice, kde skončil pátý. Kromě toho se stal mistrem republiky, zvítězil i v závodě světového poháru. Dalším velmi úspěšným závodníkem je Martin Stošek, který získal dvakrát bronz na mistrovství České republiky. Mezi chlapci se dále velmi prosazoval Luděk Scheller, který se stal mistrem republiky ve sprintu. No a i mezi těmi mladšími žáky, kteří ještě nejsou vlastně členy sportovního gymnázia, ale studují na malém gymnáziu, tak máme také mistry republiky, například Tereza Sásková a Tereza Řezníková, které se staly mistryněmi republiky. Nastane velká změna. I Jihočeský kraj se rozhodl, nebo přistupuje k tomu, že od příštího školního roku součástí přijímacího řízení bude přijímací zkouška, a to na všechny střední školy v Jihočeském kraji, kde je maturitní obor. Co se týče naší školy, tak pro gymnázia ta přijímací zkouška bude v celém kraji jednotná a bude se jednat o SCIO testy z českého jazyka, matematiky a všeobecných předpokladů studijních. Pro zájemce o sportovní gymnázium tam to zůstává stejné, to znamená talentová zkouška plus prospěch v 8. třídě. Podrobnosti ještě nejsou úplně známy, budou známy až v polovice října. Samozřejmě všichni zájemci o studium na naší školu budou s těmito závěry a požadavky seznámeny prostřednictvím našich webových stránek. A dále bychom rádi všechny tyto zájemce s podrobnosti o přijímání na naší školu i další záležitostech rádi seznámili na dní otevřených dveřích, které na naší škole budeme pořádat v pátek 8. listopadu od 13 hodin. V úterý 17. září byl kolem mlýna Vanických ve Vyškovicích čilý pracovní ruch. Přes veškerou odbornou péči o památný strom zub času zapracoval a asi 1/3 koruny lípy uschla. Zásah arboristů byl o to složitější, že v koruně stromu bylo vázání, které fixovalo kosterní větve, včetně těch uschlých.
bylo nutné nejdříve sundat systém lan, uschlou část koruny z plošiny odřezat, živou část koruny šetrně odlehčit a snížit a teprve pak opět nainstalovat vázání v koruně památné lípy. Pod památnou lípou je poměrně častý pohyb lidí, ať už těch, kteří se účastní některých kulturních akcí, nebo těch, kteří se jdou prohlédnout Cuclavickou stezku. Provozní bezpečnost památné lípy je proto prioritou a odborný zásah arboristů ji teď výrazně zvýšil. Mužů hokejového klubu Vimperk má za sebou první mistrovské utkání letošního ročníku Krajské ligy ledního hokeje. Utkání se hrály vimperští na domácím ledě proti soupeřům z Tábora v neděli 22. září a hostujícím podlehli 3-4 po třetinách 1-1, 0-2 a 2-1. První mistrovské utkání letošní sezóny začalo tlakem a dobrou hrou domácích, hlavně ve středním pásmu, z čehož se rodilo mnoho šancí, ale i hosté si z rychlých protiútoků své šance vytvořili, které jim ovšem spolehlivý Podskalský vychytal. Ve 14. minutě jeli hosté osamoceni na domácího brankáře, ten je vychytal a i hned z protiútoků trestal domácí vinč. 1-0 pro Vimperské. Hosté srovnali stav v poslední minutě první třetiny, kdy už se asi domácí viděli v kabině a nedůrazně bránili. Druhá třetina začala hodně rozháranou hrou domácích, jako by nevěděli, co mají hrát a puky po sobě doslova stříleli. Hosté toto vycítili a domácí strestali dvěma góly. Obzvláště ten druhý byl z kategorie laciných. Po druhé třetině byl stav 1-3. Nástup do třetího dějství se domácím vydařil a i hned v úvodu snížil Kouba po asistenci Voltřicha. Naopak v 51. minutě nechala domácí obrana před svojí brankou hostí příliš mnoho prostoru a ti toho dokonale využili a zvýšili na 2-4. Po této brance domácí trenéři skorigovali sestavu na 2-5. Snížení na rozdíl jedné branky se domácím podařilo zásluhou Voldřicha, který proměnil trestné střílení nařízené za technickou chybu hostujícího brankáře. Domácí v závěru dřeli, chtěli alespoň vyrovnat, měli několik příležitostí. Dvakrát střelili tyč, ale ani v závěrečné powerplay se jim to nepodařilo. V sobotu 28. září hraje HC Vimperk derby ve Strakonicích, a to v rámci strakonických pouťových oslav. Další zápas na domácí mladě se hrají vimperští v neděli 6. října od 17 hodin proti soupeřům z Písku. Válečné drama Lóra bude promítáno v úterý 1. října od 20 hodin. Poté, co byly Lořiny nacističtí rodiče uvězněni americkými a sovětskými vojsky a ona byla ponechána svému osudu, přebírá dívka zodpovědnost za své 4 mladší sourozence a vede je z Bavorska přes zničenou zemi na sever do bezpečí babičina domu, vzdáleného asi 900 kilometrů. Na své pouti děti musí překonávat mnohé těžkosti, které sebou přináší nelehké poválečné podmínky. Laura začíná chápat realitu, hrůzu Hitlerovy války i důsledky jednání svých nacistických rodičů, kteří znali a schvalovali zvěrstva holokaustu. Vše, co jsme měli připraveno, jste už viděli a my vám děkujeme za shlédnutí našeho vysílání. Těšíme se, až se s vámi opět uvidíme při dalším vysílání televizního studia Epigon.